Čo mi je proste? Všichni ty Panzer 4-ky? Nice. Jo, je to pěkný. Má Panzer Army tady, co jede? To je jak pozadu, hoši. No, vy jste se spavli dřív než my. Děláme, co můžeme. A děláme super fotky hlavně. Ale 100 lidí na streamu mimochodem, luxus. Tak krásný. Víš, jak my tady zádu stojíme vlastně a děláme si selfiečka s tankem. Jo, takhle. No. Já ti kašlu na bitvu, já si dělám selfiečka. Nevím, koho slovoval, Šajne, nevím. Bok po boku, OK. Já jsem koukal dalekohledem. Jo, chápu. Hele, zastavíme na hranici těch stromů a podíváme se, jo? Podle mě tam pojedou té 34-ky nebo Hellcaty. Jo. Já se ještě trochu zkoumám mezi ty stromy, rozhodně je zkus nekácet. Co ti říká? Bráno. Hele, cíl. 11 hodin, SU-100 na hraně lesa, jsou tam dvě. 11 hodin, no tam mám, strom, to je super. Dojíždíme k hraně lesa, takže tam budeme... Zhruba kilometr, pálím. Viděl jsi nástřel, vidíš dopad? Viděl jsem dopad. Je to 800 metrů, 800 až 900 metrů. Jo, gunner driver zásah. Nice, ještě je tam, taky. Ještě tam je pancer, Sherman tam je nějaký vlevo od něj. Od toho, do kterého střílem je tam... Zničená! Dobrý. Vlevo je Sherman. Jo. Beru. Velitel zraněn. No. Ne, tak je to Wolverine. Wolverine se stavuje doleva, vlevo od něj ještě SU-100, pálem na SU-100. Kritický gunner, machine gunner, paráda. Tamhle asi přijel další tank nejspíš, jo, je to T-34. Jsou tam dvě SU-100 vedle sebe, jo, mimochodem. A T-34. Jo, to T-čko, 34. Pálem na tu pravou. Paráda. Undamaged, OK, mu o trošku vejš a bude to dobrý. Destroy! Assist, OK. Well done, cannon breach na SU-122. Tam a ty nevím, to. Kritický SU-122. Měl zničený otáčení, víte. Zásah jsem dostal. Mhm. Nevím od koho. Mizím, to je mě jedno střílí, těžce. OK, tak já vyhořím. Kávečko vidím. To nevidím já. Kávečko bylo vpravo od toho prvního Shermana. Ruský.